Po dvouměsíční přestávce se do svých původních prostor vrátila stanice B interního oddělení litoměřické nemocnice. Na pacienty zde čeká příjemnější prostředí. Prostory stanice totiž prošly během uplynulých dvou měsíců úpravami, které měly za cíl zvýšit komfort hospitalizovaných osob. Tak my už jsme začali v roce 2016, kdy se vyměnily světla, které jsou nová, jak na pokojích, tak na chodbě. A v návaznosti na to se vlastně prováděla výměna všech vypínačů, všech zásuvek. Provedli jsme i kompletně celou novou výmalbu oddělení, která se teda provádí každé dva roky. No a tak, abychom zlepšili to prostředí pro pacienty a ten komfort tady u nás měli, tak se provedly i nátěry všech zárubní a i skřínek, které mají na pokojích, a aby to tu měli pestřejší, barevnější, a ten pobyt jsme jim tady zpestřili v té náročné životní situaci, kterou jistě onemocnění je, tak děvčata vybrala barvy, které se k sobě docela hodí, takže máme žlutě vymalováno, a protože jsou postele bílo-zelené, tak si vybrali i zelenkavou barvu skřínek. Já bych hrozně ráda touto formou ještě chtěla poděkovat všem, kteří se na té rekonstrukci podíleli. Takže je to určitě staniční sestřička oddělení Stáně Rousová, všechny sestřičky a sanitéry tady pečlivě pracovali, kombinovali a vybírali. A samozřejmě všichni zaměstnanci nemocnice z oddělení centrální údržby a centrálního úklidu. Nově byly do každého pokoje litoměřické interny na přání pacientů umístěny také hodiny. My jsme zařídili, aby na každém pokoji měli pacienti i hodiny, protože často se stává tím, jak jsou tady seniori a jsou vytrženi vlastně v rámci toho akutního onemocnění ze svého prostředí, tak se stává, že jsou zmatení, dezorientovaní. Takže i ty hodiny jim vlastně pomáhají orientovat se v čase a pak už sestřičky jim pomáhají orientovat se tady v prostoru po oddělení. Stanice B interního oddělení litoměřické nemocnice aktuálně disponuje 29 lůžky a jednolůžkovým, dvoulůžkovými i třílůžkovými pokoji. Kapacita oddělení je většinou zcela naplněna. Touto rekonstrukcí ovšem práce na interně ani zdaleka nekončí. Do budoucna by mělo na chodbě vzniknout posezení pro pacienty a jejich návštěvy.